Tak, vítám vás u dalšího dílu vtípky. Dnes si uděláme vtípek s malým balónkem. Vy vidíte, co potřebujeme, malý balónek a oběť. Já oběť nemám, bohužel zase. A začíná to tak, dáme si balónek na zem. A oběť třeba sedí vedle vás a vy sedíte vedle ní. A vy na ten balónek bouchnete, bum, a oběť bude vylekaná. Bude to znít zase nějak. Musíte to dobře učestnit. Když to není dobře učestněný, tak to nefunguje. Musíte vydělat touhle částí nohy. Doufám, že to nebylo moc neslušné. A teď koukejte na ránu. Velkou ránu. A oběť by se měla vylekat a spadnout. Ale nedělejte to tomu, který má potíže s dýcháním nebo se srdcem. Chápete? Neslyším? Už slyším. Dobrý.